strana čtyři, plný čtverec, cvičení dvě. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Pane, tohle je hodně příkladů, které máme spočítat. Možná, že to někdo už umí z pamětí a ty výsledky bude psát velice rychle, a nebo to ještě někdo neumí a my si na prvním příkladu ukážeme, jaké má možnosti, co mu může všechno pomoct. Tak 3 a 1. Nejvíc mu může pomoct prázdná a plná kulečka. Tři prázdná kolečka a k tomu ještě jedno plné domalujeme a dohromady rovná se 4. Tak. Nelíbí se vám kolečka? Tak si vemte do počítadlo. Vemte si trojkový pásek. a k tomu přiložte jednotkový pásek a podívejte se, kam bude ukazovat matýsek. Určitě bude ukazovat také na čtyřku, protože 3 a 1 rovná se 4. A nebo si můžete udělat žabí závody na číselné ose. 1, 2, 3, 4. Takže vemete si červenou pastelku. Červenou pastelkou naskáčeme tři. Jedna, dva, tři. To naskákala červená žába. A modrá žába k tomu ještě přiskočila jeden skok. A zelená žába, to je borec, ta odskákala, co obě dvě žáby dohromady jako červená a modrá dohromady. Takže ta naskákala čtyři skoky. Můžete si pomoct kolečky do počítadlem nebo na číselné osežabí závody. A nebo z pamětí, to je to nejlepší, takže jděte počítat.